Je krátce po 11. hodině. Tunel Blanka se uzavřel pro osobní dopravu a do tunelu míří čistící technika. Když budeme se bavit o vozovkách, tak ty myjeme dokonce dvakrát týdně, vždy v nočních hodinách. Pokud se jedná o pravidelnou údržbu kamer a technologií, ta se provádí jednou za měsíc. S naší kamerou jsme ale dorazili na kompletní mytí celého tunelového tubusu. Tunelový komplex Blanka se čistí třikrát do roka a špíny je v tunelu opravdu hodně. Čištění probíhá tak, že se myjou nejenom vozovky a stěny, ale v jarních měsících myjeme i strop. Poté čistíme dopravní značení, kamery, dále čistíme SOS budky a kompletní zázemí, probíhá kompletní kontrola. Během čištění je v nočních hodinách tunelový komplex uzavřen, a to dokonce na několik dní. Samotné mytí pak probíhá po částech. Máme to rozplánováno vždy na noční hodiny, vždy od 23 hodin do 5 hodin do rána. Zde probíhá po částech mytí brusnického a davidského v jednom cyklu. Tubus A i tubus B se myje zvlášť, kdy to vychází na 4 noce po sobě jdoucí, a když se budeme bavit o bubeneckém tunelu, tak ten se myje 3 noci vždy tubus A a 3 noci tubus B. Tunelový komplex se myje pomocí kropících vozů, metacích strojů, zvedacích plošin nebo vysokotlakých přístrojů. Špína a ty nánosy zde vznikají nejenom od spalovacích motorů, ale také od zvýšené prašnosti, kterou v době provozu máme. Máme zde i vlastně zvýšenou opacitu právě díky prachovým částicím. Za celý rok se na mytí tunelu Blanka spotřebují až 2 miliony litrů vody. Lukáš Kubát, Televize Praha.